Pátráme po tajemství vzniku života. Ale co o něm opravdu víme? Víme, že ty vaše spermie jsou prostě trošičku pomalejší, ale... Pomalejší. Nejsem si jistá tím, jestli... Jako my dva jsme pikejí, my jsme prostě spolu zvládli mít dítě. Já mám ve škole jednoho kolegu. A tam mám jakoby tu stoprocentní jistotu, že je velice plodný. Budem jim co? Já bych si to nechala rozhodnout. No to je až krajní řešení. Nějak krajní dražda. Já bych chtěl ještě poslední otázku. Ano. Jak veliká je šance, že to nevyjde? Alice Nelis, držitelka Českého lva za nejlepší film tajnosti, vám přináší 4 příběhy. Jak někdo touží po tom, co jiný odmítá, o tom, jak se někdo bojí smrti a někdo jiný zase života. 4 osudy, z nichž jeden je dost možná právě ten váš. My jsme věděli přece, že budeme čekat. Příběhy o tom, že mnohdy to nejtěžší na světě je na svět se vůbec dostat. Zuzana Bidžovská a Václav Jiráček, Marta Isová a Michal Čapka, Natálie Volkova a Ivan Švedov, Zuzana Čapková a Filip Čapka. Mamas a Papas. Intimní velkofilm Alice Nelis. V kinech od 15. dubna.